Nazdar šoptejťáci, v dnešním dílu vám řeknu, na co si dát pozor, když budete rozesílat e-maily. Sledujte dál Shoptet.tv. Velikost e-mailů. Celoobrázkové e-maily jsou sice hezké, ale můžou být nečitelné a zatěžovat data v mobilu. Používejte jen tolik obrázků, kolik je potřeba. Zobrazení na mobilu. Zkuste si e-mail před rozesílkou poslat na mobil. Zjistíte tak nedostatky, které se můžou objevit v zarovnání textu, v proklikatelnosti některého odkazu, anebo třeba v zobrazení obrázků. Rozesílejte ve správný čas. Pokud máte dostatečnou historii rozesílek, můžete zjistit orientační denní dobu, ve kterou vaši odběratelé otevírají vaše e-maily. Pokud tyto údaje nemáte, můžete se inspirovat podle návštěvnosti webu nebo facebookové stránky. Personalizace zprávy v e-mailu. Personalizace není jen oslovení jménem, ale je to také zaslání té správné nabídky tomu, kdo ji využije. Nerozesílejte nabídku na něco, co už daný zákazník má. Čištění databáze. Máte mrtvé e-maily, odběratel, který vám už dlouho neotevřel žádný newsletter, vymažte je z vašeho e-mailingu. Je sice hezké honosit se velkým číslem, kolik máte odběratelů v newsletteru, ale jste sami proti sobě, protože nemáte pak čisté statistiky. A pokud se chcete zlepšovat, musíte vědět, na jakých datech můžete stavět. Důsledně odhlašujte. Nejenom kvůli GDPR, ale také kvůli všeobecné spokojenosti těch, kteří vás už odebírat nechtějí. Můžou totiž někdy změnit názor. Nerozesílejte něco, co je vtipné nebo co vás aktuálně pobavilo. Takový e-mail si nechte pro přátele. Zákazníkovi pošlete něco, co mu pomůže. Vymyslete motivace, proč by měl váš e-mail otevřít. Kontrolujte odkazy i ceny v e-mailu i na e-shopu. Nechcete přece zákazníka zklamat tím, že mu pošlete odkaz na nefunkční stránku nebo nedostupné zboží. Vhodný předmět a odesílatel. E-mailový předmět je to první, co váš zákazník vidí. Na to pak kliká, pokud ho dostatečně zaujal váš newsletter. Ten předmět by měl být docela krátký, výstižný, měl by být atraktivní. Můžete do něj přidat smajlíky, pamatujete si na díl, jak používat smajlíky v komunikaci. Vytvořte si vlastní identitu e-mailových kampaní. Nebuďte nudní, zkuste být originální. Můžete být trošku jiní v e-mailových kampaních. Například podívejte se na komunikaci našeho Shoptetrixe. Ten má svoji vlastní řeč. Pozor na chyby v e-mailu. A tím nemyslím jenom hrubky nebo nějaké čárky a tak dále, interpunkce, ale názvy produktu a služeb. Jednou odeslaný e-mail už nemůžete vzít zpět. Proto si všechno zkontrolujte, jako kdybyste psali číslo bankovního účtu. To by bylo pro dnešek vše. Tipy na e-maily už máte. Teď už stačí jenom vymyslet správnou kampaň a rozeslat ji ve správný čas. Nezapomeňte, že na Shoptetu poskládáte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj!